jak se to hodí. Jak ona kope nohama. Taky. A Aneta tady skočila, takovou vlnu na ní, ne? Úplně. Přes obličej, všechno, úplně mokrá, nic. Ale co dělá? Veru. Jáška! Hele. Co děláš, Madlenko? Tak, pojď sem. Dva? Nebudeš to pít. Já si nemůžu. Teda okolo jsem pušku. Ale to všude, víš? Tak se Ale radši vyndáme. Mají chlasta.